Cain refused the sacrifice. Konečně. Musím říct, že jsem nespokojen s tvým vývojem. Představoval jsem si, že tu budeš dřív. Pověz. Trápilo tě, že jsi zabil své bratry? A trápilo tebe, že jsi mě nechal hodit do propasti? Věčnost je neúprosná, Razieli. Když jsem se poprvé před staletími vkradl do této komory, tak jsem nechápal skutečnou moc vědění. Znát budoucnost, Razieli. Vidět její dráhy a toky, jak se spojují někde v nekonečnu. Jako člověk bych nikdy nepobral tyto zakázané pravdy. Ale každý z nás je víc, než jsme byli dřív. Ty necítíš s celou svou duší, jak jsme se stali něčím jako bohy. A jako takový, nejsme snad nerozdělitelní. Tak dlouho každý z nás setrvává, až jsme se stali legií. Naše budoucnost je předurčena. Mobius tu mou před věky předpověděl. Každý hraje část, kterou pro nás osud napsal. Svobodná vůle je jen iluze. Objevil jsem hrobku Sarafanu, Kane. Jak jsi mohl znesvětit kněze tím, že jsi z nich udělal upíry? A proč bych nemohl? Každý si musí držet přátelé u těla, Razieli. A své nepřátelé, ještě blíž. Do lepší by mi mohl sloužit než ti, jejíž hněv překročil všechny představy o dobru a zlu. Sarafani byli ochránci. Bránili Nosgoth před zkázou, kterou my reprezentujeme. Mé oči jsou otevřené, Kane. Nenašel jsem žádnou ušlechtilost v neživotě, který si hrubě vynutil na mé nedobrovolné mrtvole. Možná si odhalil svou minulost, ale nic o ní nevíš. Myslíš si, že Sarafáni byli šlechetní a nesobečtí? Nebuď prostáček. Jejich cíle byly stejné jako naše. Skoro si mě dostalo, Razieli. Tohle ale není kde nebo jak to skončí. Osud slibuje více střetů, než se tohle drama úplně rozvine. Raziel, vysvoboditel a ničitel, pěšák a spasitel, vítej, duše časového rozpětí, vítej ve svém osudu. Kde to jsem? Je obvyklá otázka. V tvém případě, kdy mi bylo vhodnější? Nuže dobrá, ty starý hade. Jestli chceš, tak raději použiju své holé ruce. Tohle je úplně neočekávané. Tahle koule vyřazuje z boje naše upíří nepřátele,
zanechává je bezmocné a neschopné. Zvláštní, ale zdá se, že má stejný účinek na tvou zvláštní zbraň. Ale ty mi musíš věřit, nejsem pro tebe nebezpečný. Můžeš schodit tu svou laskavou fasádu, Mobie. Já vím, kdo a co jsi. Měl bych tě zabít tam, kde právě stojíš. Možná bys měl, můj chlapče. Ale to neuděláš. Jsi si tím taky jistý, Mobie? Moje role hlídače času mi poskytuje jistý stupeň vševědoucnosti, Razieli. Ne, ty mě nezabiješ. Tahle podsta připadá na tvého tvůrce Kejna za nějakých 30 let. Vy jste teda dvojka. Věříš v osud stejně jako on? Smrt si přijde pro všechny, Razieli. Je to jen otázka času. Jak to, že znáš mé jméno? Nikdy jsme se nepotkali. Naopak, Razieli, znám tě hodně dobře. A rmoutí mě, když vidím, jak krutě tě Kane použil. Znal jsem tě, když jsi byl jeden ze členů Sarafanského bratrstva. Byli jsme si blízcí. Ale no tak. Naštěstí, ty mě teď nemusíš milovat, abys byl mým spojencem. My jsme uvnitř pevnosti Sarafanského knížectví? Ano, ale obávám se, že slavné dny Sarafanu už dávno pominuly. Tohle je více cynický a nepatřičný věk. Má žoldácká armáda nyní obývá tuto pevnost. Snažíme se ctít vzpomínky na Sarafan s naší vlastní skromnou křížovou výpravou. Je tohle upír Vorador? Ano. Metla kruhu a zároveň nejskaženější a nejdekadentnější příklad z celé své zvrhlé rasy. Zavraždil 6 mých hlídačských druhů, když se krčili bezbraní v této místnosti. A ty jsi nějakým způsobem ten masakr přežil? Já a 2 další. Kruh byl zpustošen. Jen my 3 přežili. Jak příhodné. Jistě mi odpustíš, když nebudu naivně hltat vše, co mi zde předhazuješ. Máš pověst podvodníka. A kdo mě takto pomluvil? Tvůj škůdce Kane? Ten, který tě zradil a zničil, náš společný nepřítel? Vezmi v úvahu zdroj, než mě budeš takhle krutě soudit. Přestaňme podceňovat naše staré přátelství a pojďme rozvážit spojenectví, založené na stejném cíli. Oba chceme Kejna mrtvého. Můžu ti pomoct. Ty se do toho nechceš zaplést, starče. Vím všechno o tvých malých špinavých intrikách, ale na tohle zkrátka nemáš. Podceňuješ mě, Razieli? Něco ti ukážu. Právě teď na tebe Kane čeká. Netuší, že jsem tě popadnul z časoproudu a přinesl tě sem ke mně. Pohleď, jak stojí u samotných sloupů, které má předurčeno zničit. Pošetile přesvědčený, že unikne tvému sevření. V této době sloupy ještě stojí? Ano, Razieli. Jsou stělesněním duchovní síly, která chrání život celého našeho světa. My sloužíme sloupům při udržování jejich jemné rovnováhy a Kane je předurčený k tomu být osou otočení, kolem které rovnováha padne. Domnívám se, že ty už si zakusil zpustošenou zemi způsobenou jeho sobeckým rozhodnutím. Samotná Kaneova existence je rakovinou pro tento svět. Dokud žije, tak je celý Nosgod v nebezpečí. Člověkem už asi nikdy nebudeš, Razieli. Ale můžeš se znovu obejmout s esencí tvého lidství a šlechetností tvého sarafanského dědictví. Jdi za ním, Razieli. A skonči to. Ale nejdřív budeš muset najít cestu ven z pevnosti a v tomto obávám se. Ti nemohu pomoci. Mí vojáci nebudou rozumět tvému objevení tady, budou se tě snažit zabít. Ty se jich samozřejmě bát nemusíš, jsou na tebe krátcí. Snaž se udržet oběti na minimu. Ale však víš, dělej, co musíš. Všechny velké činy vyžadují pár mučedníků.
Nyní sám. Prozkoumáváme okolí a nacházím druhou časoproudící komoru. Její vstup je stejný jako u první, až na jeden rozdíl. Ten krystal bude nějak významný, ale jak? To jsem ještě nezjistil.
přijít. V pevnosti jsem objevil důkaz mé bývalé ušlechtilosti a mého života jako sarafanského kněze. To bylo dědictví, které mi bylo tak odporně ukradeno, když Cain vyplenil mou tajnou hrobku a znesvětil mě. Od vlivu Mobiovy zatraceného let cítím, jak se síla Soul Reaveru pomalu vrací. Jestliže tato koule zeslabovala upíry, jako by byly na ostří, pak dávala Mobiovi obrovskou výhodu nad jeho nepřáteli. Teď konečně rozumím tomu,
jak Mobiova křížová výprava mohla pustošit upíry tak úspěšně. Jestliže mohl imobilizovat své nepřátele, pak byli vydáni na jeho milost. Ale zajímalo by mě, proč měla hůl nějaký vliv na River. Blížil k vnitřní svatyni pevnosti, tak se mě zmocnil divný pocit. Nepopsatelný pocit posunutí, vědomí závratě, jak se samotná realita deformovala a ohýbala okolo mě. Zdálo se, že rušení vychází z nejodlehlejší kaple. Jak jsem se opatrně přibližoval, tak se vědomí přemístění zvyšovalo s každým mým krokem. Tak tohle je hrobka milovaného krále Viléma Spravedlivého, blažený tady jako mučedník a katalyzátor Mobiovy křížové výpravy. Připomnělo mi to Kaneovu cestu, když byl upír Zelenáč. Jak ho Mobius přinutil cestovat zpátky do minulosti, aby zavraždil Viléma a tak podnítil genocidní nenávist vůči upíru mezi občany Nosgothu. A tady jsem objevil zdroj posunutí. Samotný Soul River, položený jako svatá památka. Ale zlomený, zřejmě ze souboje mezi Vilémem a Kanem. Vždycky jsem si myslel, že tohle je nemožné. Samozřejmě jen do okamžiku, než Kane o mě meč roztříštil, když se mě pokoušel zabít. Tak se uvolnil nedobrovolný duch, který obýval River. Svázal se se mnou a stal se mojí symbiotickou zbraní. A tak se River setkává se svým někdejším já, stále uvězněným v téhle hmotné skořápce. V němém úžasu jsem sledoval, jak se přízrak meče rozvinul a plazil kolem celého fyzického meče. Objímající své dvojče, své zrcadlové já, dlouho spící duch Reaveru, se nyní úplně probral. A já nyní poprvé ucítil skutečnou přítomnost této druhé bytosti, svéhlavé, hladové a nepříčetné za tisíce let uvěznění. River byl nyní velitel a já jenom jeho bezmocný hostitel. Cítil jsem, jak je moje duše přisátá jako pijavice, aby opravila meč. Ale River znal něco lepšího, než zničit svého hostitele. A právě když jsem se blížil na okraj zapomnění, tak meč povolil své sevření. Když jsem se otřepal, tak jsem si uvědomil, že jsme nyní spojeni dohromady v křehkém svazku. River už nebude nadále mojí symbiotickou zbraní, ale vnímavým parazitem soutěžícím o kontrolu. Co jsi mi to udělal, Mobie? Je tohle tvoje past? Jak moje? Nezapomeň, že to byl Kane, kdo tě sem navedl. Zatímco mě zatracuješ, jedinou duši v Nosgothu připravenou provázet tě a pomáhat ti,
Kane se směje naší hlouposti a libuje si ve tvém strachu. Tyto meče nyní navinuté v zlověstném obětí zbudili hruzu v srdcích stvůr starších, nežli si ty, staříku. Takhle spojené dohromady mohu si jen představovat, co by udělali tvé křehké duši. Razieli, prosím tě, nech mě naživo. To jsem neudělal já. Chtěl jsem ti jen pomoct při tvém hledání. Proč se třeseš, Mobie? Opustila tě sebe důvěra? Zdá se, že jsi udělal fatální chybu, když jsi s sebou nevzal svou drahocenou hůl. Z té pochází všechna tvá kuráž? Poslouchej mě, Razieli, ty nevíš, co děláš. Hodně jsem riskoval, když jsem se tady před tebou objevil, tak bezbranný a přesto horlivý ukázat moje dobré záměry. Jestli v tobě zbylo něco dobrého ze Sarafana, tak to neuděláš. Zatímco mě tady ohrožuješ, tak ti tvůj skutečný nepřítel uniká. Nezajímej se o Kejna, staříku. Připojí se k tobě v pekle už docela brzy. Jak jsi řekl, smrt si přijde pro všechny. Ano, kolovrat osudu si to žádá. Co jsi to řekl? Kolovrat osudu. Neúprostný kruh smrti a znovuzrození, ke kterému jsou donuceni všichni lidé. Sloužíme stejnému bohu, Razieli. Zabít mě by bylo jako zabít služebníka boha. A já věřím, že ani ty by si tohle neriskoval. Jsem unavený z tvých her, Mobie. Teď, když vím, že se mě bojíš, nemusím se o tebe zajímat. Kane na mě čeká. Tak tedy jdi, Razieli. Najdi Kane'a a znič ho ve jménu jediného boha, kterému oba sloužíme. Ty, který jsi býval sarafatský kněz, zavražděný, znesvěcený, zničený a zase znovu zrozený z jeho milosti. Ty jsi teď nejmocněji vybaven k tomu, abys byl jeho zprostředkovatel. Jeho nástroj pro obnovení a pro odplatu. Moje vlastní pomsta je dostatečná motivace. Na mou duši. Skoro si mě dostal, můj malý modrý vrahu. Byla to ale jediná šance, kterou jsi měl. O tom tě ujišťuji. Bez ohledu na mou sílu, mohu nyní vyvolat meč kdykoliv chci. Ale jednou vyvolaná hladová chuť meče nemůže být zkrocena. Pojídá duše svých obětí. A jestli mu dovolím, aby se přeburcoval, pak River otočí svůj hlad proti mně. You
Tohle byl legendární Janos Odrin, prý nejstarší a nejďábelštější upír, který kdy žil. Podle pověsti žil vysoko na útesech v Nosgotských severních horách a nemilosrdně lovil bezbrané venkovany pod nimi. Jeho vláda teroru skončila, když ho sarafani konečně chytili a vytrhli jeho bijící srdce z jeho stále živého těla. Tento pozůstatek se stal známým jako srdce temnoty a byl pravděpodobně naplněn silou obnovit upíří neživot. A proto ho sarafani bezpečně střežili, aby srdce nepadlo do rukou jejich nepřátel. Nejsem si ale jistý, byl Janos Odrin skutečně tak monstrózní, jak je zde zobrazen? Nebo je tohle pouze umělecká licence sarafanů, kteří se toužili obdivovat tím, že zdemonizují jejich nejtemnějšího nepřítele? Zvláštní, jak má historie nabyla plného kruhu. Došlo mi, že tato kaple slouží jako památník mým bývalým sarafanským bratrům a mě samotnému. Všichni tady umučeni. A pak tak krutě znesvěceni Kainem, když vložil svůj dar do našich ušlechtilých mrtvol. Poprvé vidím vyobrazení mého bývalého sarafanského já, vzpomínaného tady mezi mými padlými druhy. Trýzní mě, když vidím, jak ušlechtilý a neskažený jsem byl a jakým hnusným zjevením jsem se stal. A hluboký pocit ublížení, ztráty a zrady mě přemáhá tak, že ho téměř nemohu udržet. Všechno, co teď chci, je najít Kaina a zničit ho. Připrav se na svůj. Oh!
Vynořil jsem se a poprvé spatřil Nozgot v jeho bývalé kráse. Země přetékala bujným životem a vitalitou. A já s jistotou vím, že svět, který jsem za sebou nechal, nebyl nic víc než mrtvola Nozgotu. Neživá slupka, vyždímaná Kejnovým zkaženým příživnickým impériem. Tohle je ten křehký svět, který Kejn obětoval, aby si uchránil svůj vlastní malicherný život a ctižádost nedbající vážné ceny. Tento pohled jen prohloubil mé rozhodnutí. Cítím, že sloupy leží na severozápadě. A jestliže tam Kejn skutečně čeká, aby mi čelil, tak ho nesklamu. Cain refused the sacrifice.